Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxu s Vandou. Čus. A tady s naší Karlou, nebo je to Karly, ale v češtině by to byla asi Karla. Máme tady escape, kde budeme utíkat od Karly, od děsivé Karly, která vypadá, kdyby posedl nějaký démon a zrovna se nacházíme opět, jak jinak, ve škole. Ne, že ne, ale trošku, mi fakt jenom trošku připomíná, ježišmarja, jestli jste viděli Adamsova rodina, tak tu holku, tu dceru, nevím, jak se jmenuje, ale tu. Ale ne tu kreslenou, ale tu hranou, jo, aby jsme si rozuměli. Jdem se do toho vrhnout. Jsem na nůžkách, sakra. Jsou jako checkpointy? Já si spíš myslím, že ty nůžky ona bude používat proti nám, jakože právě nás do nás chce zabodnout, víš? Mhm. Myslíš, jo, okay. No, uvidíme, schválně, musíme jít teda tady, máme jít do, počkej, my jdeme nejdřív jako do školy, my jdeme jako na matematiku zrovna. Okay. A checkpoint, jasně, hele, dáme vidíš jí, jak ona tam úplně se totálně, ta jo, hlava. Jo, máme se jako někam sednout? Já nevím. To asi ne, ne. Nebo půjdeme na ní? Ne, Karly, že tady už ten týpek je tam, že ta Karly se už, jak to říct, naštvala? Já tady nevím, vidíš, ten týpek to říká. I větší oproti ostatním. Prostě taková, to je taková ta holka, která propadla, třeba třikrát nebo čtyřikrát a je taková ta šikanátorka. Ano, Nelson. Tohle je Karly Nelson. Kdo pak se Nelson bál? Jo, ano, no. Ano. Cool, to mi teďka připomíná, už vyšla ta aplikace nebo ne? Ne, mělo by ne. To vycházet za 3 dny v tu chvíli. Oh, skvělý. Jinak teďka má vycházet další aplikace, kde budou filmy a seriály a samozřejmě tam mají být všechny Simpsonovy. A Venda si říkal, kámo, musíme udělat maraton Simpsonovy, takže do toho půjdu moc ráda, protože Venda se bude moc ty starý díly si nepamatuje a navíc úplně ty nový vůbec neznáme. Takže... To ano. Tak jdeme, no jdeme dál. Jdeme na to. Looks like Karly has gone on rampage. Quickly this way. Jasně. Už jsem se lek. Jsem se lekla jenom toho zvuku teda. Ona je naštvaná teda, jo. Ja, Ona to tak upřímně i... Jo. Vypadalo. Oba dva jsme vážně spadli, nebo umřeli hned na první tušce. Ne, já na druhý. Já na tý druhý teďko taky. Já budu umírat asi na každý, jak to vypadá. Okej, okay, vůbec nevadí. No, tak Penda to krásně zvládnul. Ježišmarja, kdy máme teďka chodit tudy? Beware, don't jump on the splattered paint, takže pro tý rozlitý nesmíme chodit. Okej. Okay. Ale je zajímavý, že i po těch štěcích můžeš, to bych třeba řekl, že po těch štěcích taky nepůjde. No, ne. Ne. Co se tu děje? Tady nás to bude nahánět. Ne, prosím. Oh! Co je? Ježiš, já jsem se lekl. A z čeho? No, jumpscare. Já jsem nic neměla. Ale já ten jumpscare mám furt do kolečka. Co se děje? Mám zvuky. Hele, já teda nevím, co se sakra děje, ale já ten jumpscare mám furt neustále do kolečka. Já ho nemám, kde jsi to měl? Já mi přijde, jak kdybych byl bugnutej tam. No a pozor, ať se tam tu dostaneš. No, furt ho máš taky do kolečka? Tak trochu. No tak skákej do strany teďko dej, jo? Má drž Ačko a jo, dobrý. Tam to okay. Je nějaký zabugovaný, protože jakmile tam automaticky vždycky přijdeš, tak vždycky ten jumpscare máš. Tak to je jasný, chápu. Jo, hele, protože udělala nějaký spell na ty nůžky. Mm-hmm. Takže ty nůžky nás chtějí teďko jako zabít, ježiši. To je cool, taky obří nůžky. Právě. Zároveň... Tady mi muselo dát práci to, aby vykutala tu díru do té zdi a zároveň, aby ty nůžky vůbec sami o sobě jako vylejzaly. Je, ventilačka mě zabila. A, mě ne. Očividně má asi, bych řekla, ta dívka oblibu v nůžkách a zároveň mi tohleto mega připomíná, tahleta hnusná, nevím co si voda, mi připomíná tak trochu, ježišmar, jak se to jmenuje, film byli starý a teďka to udělali i v novým, jako holky a jako z dětí. Vůbec nevím. Ježišmara, Krotitelé duchů, myslím, že ve dvojce je ta hnusná slizká voda. Tak tak, je to přesně, možný, tam nevím. Mi to trošku připomíná. Jak nevíš, kdy tam Ripleyovou napadne ve vaně? Dobře. Teda ona se tam nemenuje Ripleyová, jo, ale já nevím, jak se tam jmenuje. A dokonce tady máme i vodu, která vlastně zničila podlahu a praskla někde. Mm-hmm. No, prasklo potrubí. Prasklo potrubí, přesně tak. Tady taky, a ty hustý, jak je to furt animovaný, ta voda, se mi líbí.
Jo, ale takový jako ne, hezká animace, ale takový jednoduchý tvar té vody. To mě třeba nevadí vůbec. Jo, to ne. Jinak opět záchody tady ve vzduchu. No, prostě víš co, praskla to potrubí, tak vlastně to potrubí vzalo s sebou i teda záchod, no. Vole, tady druhá je. Musíme brát knížky? Nevím. Já jsem to tam nepřečetl, ale vypadá to, že asi jo, jsou tady normálně na zemi. Já nevím, to nejde ale sebrat. Tak asi ne, ale hlavně nejde, ona mě dostihla, sakra. Je mě taky. Počkejte, že každý má svojí, jo. Carly ne, is máme the... obě dvě stejný máme. Use the spellbook, ale však když, jak máš použít spellbook, když nejí klik, když tak to nefunguje. Tohle je sedmička. Dobře, tak jdem teda spíš najít asi dveře, ne? Jo, ty jsou tady, tak prostě, tak jo, projdi jenom. Jenom projít, dobrý. Jenom projít a teďka se nesmíš dotknout knížek, který tady limitují. Ooo, to hustý. Takže ona je jakože čarodějka. Čarodějka, černá magie jí dostihla. Dokážeš si představit, že by Nelsna taky dostihla černá magie? A tohle je jakože co? Nějaký démoni prej, že si jim máme vyvarovat. Dobře. Jako zajímavý tohleto, no. Počítače tady, hekři byli. Nesmí se dotknout kabelu. Ano, ano, dva počítače dohromady spojený. Teďka tady... To byla taková ta doba, že ještě jakoby dělali, chtěli hrát něco po internetu, tak museli takhle přes kabel. Ježiši, tady dokonce máme i radioaktivní vodu. Jo, do ventilačky, zase. Ano, ještě čekám, kdy budou kanály. Kanály, nepadáš do nich teďka? Počkej, defeat... Mně to portlo do defeat Carly! WTF? Normálně, mě to portlo úplně nikam jinam než tebe. Já nevím, já tam ještě nejsem. Dobrý, už jsem si myslel, že já budu nikde jinde, ale... Mám meč. Máš meč, takže asi nějaký... Dobře, tak jsi to... vocas. Kdo to měl vědět, že by to bude zabíjet i tebe, i mě? Okej, okay. Ale tady máš ty svoje kanály, jo? Hlavně já slyším furt zvuky, úplně totálně strašně protože já to měl na čtyřce. Já to mám asi na trojce, takže to bylo jak pěstí. Dej to asi maky míň, akorát já teda ne, že ne, jo, tady mám ty kouře a ty kouře mě zabíjejí furt. Já jsem teda v nich, úplně jen tak jsem jim utekla, že akorát šli k sobě a já jsem to mezi tím proběhla teda. Jo, já teďka už běžím za tebou, no. Skvělý, tady jdeme teďka, jinak to jsou ty tvoje kanály, jo, který jsi chtěl. Já vím, no. A teďka jdeme někam po žebříku, nevím kam. A Maki nečeká. Jo, nečekám, protože co, tady labirint. A myslím si, že to bude celkem těžký najít odsud cestu. Zvládneš. Možná? Já už jsem tady taky ve ventilačce. Mám to, našla jsem cestu na podruhý. Už nevím. Vím, že jsem šla doleva a první vpravo. Dál už nevím. Aha, tak to jsi mi moc poradila. No, když tam vlezeš, tak doleva a hned doprava. Dál nevím, musíš si chlapče poradit. Nebo ti mám jít naproti. To už nejde. Sorry, to už nejde. Jo a opět teďka taky slyším, jak kdyby dostávala přes držku od někoho, ale nemám tady jako od koho. Dobrý, tak musím jít dál. No, jsem tady, dobrý. Máš to? Okay, skvělý. očividně jdeme ven. Půjdeme s ní bojovat nějak potom s tím mečem, to jsem celkem zvědavej, no. No, to já teda taky. A tady máme dost rychlá auta. A díkej, Maky! Tebe srazili? Jo. Chudáku. Měl srazili. Teoreticky, mezi sebou by měli mít prostor. Jako jo, no, bo jsou fakt jako hodně rychlí, no. Dobrý. teďko, přeskoč, jo. Mě zabilo švihadlo, co je horší, když tě zabije švihadlo, nebo když tě zabije auto? A co je horší, když tě zabije neviditelný švihadlo, který vlastně už jsem přeskočila? Jo, já taky. Skvělý. Jak jako? Do hajzlu, co to je? Vždycky to poslední.
Ty bago, to musíme, musíš skočit hodně asi daleko. Já teda vždycky vyskočím spíš až u toho jsem dobrý, už jsem tam dobrý. Protože mě to vždycky potom odhodilo, no, no. Ale vy to ani jako nevidíš to, jakože by tě to teda jako nějak zase stáhlo. Mně totiž přijde, že kdyby s tím švihadlem jako nedělali klasický chápeme se, ale jenom takový to lážo, plážo, takhle dohle, že takový to, znáte takovou tu hru, jak prostě jeden je uprostřed, všichni jsou okolo, jeden ten uprostřed má švihadlo, jak se točí a vy musíte nadskakovat nad tím švihadlem, aby vás to právě, jako jak to říct, netřísklo, abyste vlastně se dostali a vyhráli. V podstatě něco jako židličky, akorát tam dostanete prostě ránu do nohou. Jinak, Maky, můžeš jít na stranu a tam máš ten speedrun lepší, jo? Třeba, jo, přesně takhle. Jo, spíš tam nic není. jo. Jinak, evidentně asi poslední stage, protože před náma to má 27. Tak jo, že tady možná bude ten boss fight, bych očekával, anebo úplný konec. Je tady úplný konec! Skvělý, právě mi někdo vožudlává palec. A teď ukazováček, ale táta. Jinak já teda bych třeba očekával, k čemu mi sakra ten meč teda. Ten meč, viď? Akorát mě štve ten zvuk. No, ale jako proč, viď? Cool. Jako já sem radši nejdu. K ničemu úplně. Ale nevím. Já si myslím, ale že tady jsme mohli vlastně naší Carly. Pod naše Carly se nám ani nic neudělala. Ani nic, dobu, no. Jenom vlastně celou dobu. Taková zbytečná postava, ale okej, nevadí. Třeba příště najdeme něco, co nás hezky prožene a já aspoň zaječím opět, jak vždy. Tady bohužel se to nepovedlo, takže snad příště. My se uvidíme další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.